Všechny vás tady vítám. Mám radost, že jste přišli na náš webinář. Já jsme se tady sešli v takovém hojném počtu dneska. Je to vlastně první oficiálně československý webinář, což máme taky radost. Ono teda opravdu řečeno, všechny naše webináře jsou československé, z čehož máme radost ještě na druhou. Ale dneska to je oficiální, takže budeme se tady povídat o slovenské legislativě, o české legislativě, o tom, které příklady vedlejších produktů jsme kde viděli a chtěli bychom vám trošku předat tohle know-how, protože vedlejší produkty jsou skvělou cestou pro rozběhnutí cirkulární ekonomiky oběhového hospodářství, tak aby skutečně materiály z jedné firmy přecházely do firmy další jako prostě výrobní suroviny. Ale ještě než začneme s tím tématem, já bych chtěl pro ty z vás, kteří třeba cirkul ještě neznají, vůbec představit to, co všechno děláme. Máme dvě nohy našeho biznesu. První z nich je online internetové tržiště s odpady. To znamená, pokud máte u vás nějaký materiál nebo odpad, prostě, který už nepotřebujete, hledáte pro něj nějaké nové využití, nové partnery, lepší ceny, můžete k nám přijít, zaregistrovat se, zdarma si tam vytvořit nabídku, která se potom automaticky propojuje na ty, kteří tenhle ten materiál zase naopak potřebují. A ta jedna věc, co děláme, druhá věc je, jsou konzultační služby, kdy ten náš hlavní produkt jsou odpadové skeny, kde se zabýváme teda zejména tím, že chodíme přímo do továren, do výrob, díváme se, jaké tam u vás vznikají odpady a potom hledáme možnosti optimalizace z hlediska životního prostředí, hledáme možnosti, jak odklonit třeba některé odpady ze skládek, řešíme problematické odpadové taky. A hledáme i finanční úspory, jak na tom všem prostě ušetřit, jste museli moc platit a potom vám pomáháme s realizací tady toho všeho. Než poslední věc, než se pustíme do toho tématu, je ještě novinka. Spustili jsme odpadové aukce. Česko je vždycky pilotní země, kde to s těmi věcmi začínáme. Teď už aukce fungují i na Slovensku a v dalších zemích, takže funguje to vlastně tak, že vy tam dáte ten svůj odpad nebo nějaký materiál, nebo to pro co prostě potřebujete sehnat nějakou lepší cenu. A potom už vám tam přímo chodí vlastně ty ceny od zájemců, kteří to mají, kteří to dokážou nějakým způsobem využít nebo zpracovat. Takže pokud třeba dneska děláte výběrové řízení u vás ve firmě a nechce se vám úplně rozesílat maily na všechny strany a pak je zase všechny sbírat a nějak se to vyhodnocovat, tak tohle je prostředí, který vám to může výrazně ulehčit. Tak. Dost už o cirklu, jdeme na téma. Takže vedlejší produkty. Ještě můžu poprosit o překliknutí slajdu. Tak, možná to jsem ještě zapomněl říct, co se teda bude dneska vůbec všechno řešit. Takže česká legislativa, to vám povím já. Slovenská legislativa, to vám poví virtuálně, bohužel ten stejný kolega Denis Bede, který je u nás expertem na environmentální legislativu na Slovensku. Ten vám zároveň taky poví, jak získat souhlas na Slovensku. A pak poslední, myslím, nejhezčí kapitola je o příkladech z praxe a to vám bude povídat zase naše odpadová expertka a vedoucí slovenského týmu konzultačního Lucka Škulcová. Tak, jdeme na to. Takže legislativa České republiky. První věc, která je důležitá říct, je, jaký je vlastně rozdíl mezi režimem odpadů a režimem vedlejšího produktu a co to sebou všechno vlastně nese za konsekvence. Takže pokud se něco stane odpadem, naplníte definici odpadu podle zákona, teď tam mluvíme teda o české legislativě, tak ta věc podléhá nějakému přísnějšímu režimu. To znamená, že ta věc se smí předávat jenom oprávněným osobám podle zákona o odpadech, tím, které jsou oprávněné zpracovávat odpady. Tím pádem se vám výrazně zmenšuje spektrum odbytu, kam vůbec ty věci můžete dávat a zároveň je teda potřeba z druhé strany mít povolení pro nakládání s odpady, pokud takovou věc chcete přijímat, což tu situaci často velmi komplikuje. Dále tady máme zařazování podle katalogu odpadů. To znamená, pokud je nějaký odpad, aby se věděl, kam se smí dávat, je potřeba zařadit podle katalogu, vůbec vymyslet, do které skupiny by se měl teda vlastně dát. Je potřeba
vést evidenci, podávat roční hlášení, pokud je to nebezpečný odpad, dělat elektronickou evidenci přepravy nebezpečného odpadu. A nedej bože, že byste to chtěli ještě vodit přes hranice, tak tam je velmi přísný režim v případě nebezpečnějších nebo těžko zpracovatelných odpadů. Je to velmi komplikované notifikovat, získat všechna povolení tomu převozu. V případě ostatních odpadů tam je nějaká drobnější administrativa. Ale stejně to prostě pořád znamená, že musíte dělat něco, co s produktem dělat, s něčím, co je mimo režim odpadu, to si dělat nemusíte. Kromě toho odpady se prostě musí specificky shromažďovat, jsou proto nějaká pravidla. A poslední, už ne, tak doufám, že mě teďka slyšet líp, tady vidím v chatu. Tak, poslední věc je, jsou nějaké, tak už ne, co se týká zákona, ale jsou nějaké negativní konotace, když se něco označí jako odpad, tak často to nikdo potom nechce. Nikdo to potom nechce a je tam i nějaký potenciál prostě snížení ceny. Takže to znamená to, co je odpad. Pojďme se podívat teda na ten vedlejší produkt. Takže pokud něco má být vedlejším produktem, musí to splnit tady těch pět kritérií, která jsou v zákoně o odpadech českém. Musí to vznikat z nějaké výroby, to myslím je celkem jasná věc, když někdy se někdo snaží mít jako vedlejší produkt něco, co vlastně z žádné výroby nevychází, je to úplně jako základní podmínka. Kdybychom si to vzali na příkladu, často se někdo snaží s tímhletím režimem propasírovat třeba obaly. A ty prostě, byť teda samozřejmě v obalech něco přijde do výroby, tak ale nejsou součástí té výroby a to většinou v Česku minimálně tady tím režimem prostě prodrat nejde, řekněme. Využití je zajištěno, to je další podmínka, prostě musíte mít už nalezeného někoho, kdo tu věc dokáže do té výroby zařadit. Nejde to udělat tak, že byste prostě jen tak jako obecně si řekli, že to je vedlejší produkt a nevěděli byste, co s tím konkrétně kdo bude dělat. Takže to je druhá podmínka. Využití je možné, a to je asi nejtěžší podmínka na tom celém režimu, jako vůbec najít teda někoho, kdo si to vezme. Takže to je, pokud už ho najdete, tak už máte skoro vyhráno. Třetí podmínka, využití je možné bez dalšího zpracování jiným způsobem, než je běžná výrobní praxe. Tady to zase budí spoustu otazníků v tom, co tohle to vlastně znamená, jestli něco ještě je součástí té běžné výrobní praxe, nebo už ne. Takže tam se můžete řídit třeba tím, že se podíváte, jak ta výroba běžně funguje, jak, co se tam přesně děje, jestli třeba na to je nějaký brev, kde je popsáno, že takováhle činnost se s tou věcí běžně děje v tom, to si necháte popsat tu výrobu. A pokud to vlastně stačí vzít a dát z toho z vaší výroby do jiné výroby, tak je to v pořádku. Co třeba je velký problém pro tenhle ten bod, je pokud by ta věc byla kontaminovaná něčím, co by se z toho muselo vytřít. Tady teď padla otázka, jestli staveniště je výroba. Existuje na to v Česku nějaký historický výklad toho, že stavba výroba je to stavební výroba. Takže kdybychom to vzali třeba z tohohle sektoru, tak pokud byste měli zeminu a chtěli ji mít jako vedlejší produkt, což je běžně praktikovaná věc v České republice, ale měli byste ji kontaminovanou třeba nějakým jiným odpadem, který by se z toho musel vytřídit, tak to už by pak se nedalo považovat za běžnou součást té stavební výroby, tam, kde tu zeminu chcete potom udat, nebo byla kontaminovaná nějakými chemickými látkami, to pak prostě už nejde. Poslední podmínka je, že využití je v souladu se zvláštními právními předpisy a nepovede k negativním účinkům na životní prostředí a zdraví. Tam je to o tom, že těm výrobám koncovým, řekněme, se většinou stahují nějaké speciální předpisy, které se prostě musí plnit a je to případ od případu jinak. Takže to je teda ta poslední podmínka. Tak jestli můžeme další slide. Asi si říkáte, že i když jsem se vám to snažil vysvětlit, tak pořád je to prostě hrozně volná definice a těžko říct, jestli se do ní vejdete nebo ne. Proto tady máme tenhle ten slide o právní jistotě a máme jednu dobrou zprávu z české legislativy. Ve starém zákoně o odpadech, který platil do konce roku 2020, tak byl paragraf 3 odstavec 7, který do té právní jistoty prostě vynášel další
další zmatek. A ten říkal, že pro konkrétní způsoby použití vedlejších produktů nebo výrobků z odpadu musí být splněna kritéria pro využití odpadu, pokud jsou někde stanovena. To tam bylo proto, že se tenhle ten režim často obcházel na skládkách a v režimu vedlejšího produktu tam prostě chodily věci, které by tam měly chodit jako odpady a měly by se za ně platit skládkovací poplatky a takhle se to dalo krásně obejít. Takže od té doby tam bylo tohle, ale pohřbívalo to všechny jako pěkný vedlejší produkty, které by třeba šly někde využít. A musel se tam řešit pořád ty podmínky jako pro odpad, což už tam dneska ale není v tom novém zákoně, takže se tím otevřela cesta jako spoustě vedlejším produktů, které třeba dřív by takhle používat nešly. Tak a teďka už k tomu aktuálnímu zákonu. Pokud chcete mít právní jistotu a jako nejste si úplně jistý, jestli jste si zařadili tu věc správně jako vedlejší produkt a skutečně to nemusí být odpad, tak v zákoně o odpadech máme paragraf 4 odstavec 4, který vlastně, podle kterého si můžete zažádat na krajském úřadě o rozhodnutí, jestli ta věc je odpadem nebo není. A jakmile přesvědčíte ten úřad, že to vedlejším produktem je, tak vlastně už máte na to papír, máte na to rozhodnutí a v případě nějaké kontroly, tak minimálně jste v tu chvíli v dobré víře, že to teda děláte správně a je to skutečně vedlejším produktem. A tohle rozhodnutí se i docela špatně ruší, takže pokud tohle to jednou získáte, tak na dost dlouhou dobu nech se to jako prosoudí a projde to procesem tohle toho rozhodování, tak to můžete dělat. Takže to je k té právní jistotě. A teďka, jestli můžeme dál. Častá otázka, a to je docela i mezinárodní kontext, tohle to je, ta poslední podmínka toho souladu s tou legislativou znamená třeba i to, že pokud je povinnost registrovat vlastně ten nový výrobek, ten vedlejší produkt podle chemické legislativy, podle nařízení REACH, tak je prostě potřeba to udělat. A to spoustu vedlejších produktů a spoustu z vás možná bude odrazovat od toho to vůbec začít dělat, protože ta registrace podle REACHe není úplně jako jednoduchý proces. Tady vidím ještě otázku, jestli vždy potřebujete to vyjádření. V Česku ne. V Česku to můžete si to udělat sami, ale máte furt to riziko prostě, že vám pak přijde kontrola, inspekce, kraj, nějaký jiný kontrolní orgán. Začne se v tom trochu jako šťourat a vy to budete muset obhajovat v rámci té kontroly, což je o poznání méně komfortní situace, než si to jako zařídit dopředu. Ale pokud tohle to riziko chcete přijmout, tak samozřejmě to je možný a my jsme viděli spoustu firm, které to takhle dělají. Tak zpátky k tomu REACHi. Tady máme dva případy. Ten první se netýká úplně vedlejšího produktu, to je pro přechod odpad, neodpad. To už pokud se něco odpadem stane v nějakém zařízení, to odpadem být přestává. Trošku mimo téma, ale tak jsem si říkal, že to sem dám. Možná to bude někoho zajímat. Tak tam pokud je povinnost registrace, tak vy tu registraci ale dělat nemusíte, pokud stejná látka byla už dříve někdy registrována a vy máte k dispozici ty informace o té registraci. Tady pak je odkaz na celkem rozsáhlý pokyn metodický od Evropské chemické agentury, kde je přesně napsáno, jak se to má dělat a co je k tomu všechno potřeba mít. Takže to je mimo téma, přeskočme to. Vedlejší produkty se na tom trošku hůř. Tam, pokud je povinnost to registrovat, tak to prostě musíte udělat. V REACH je velmi jako složitá legislativa, rozsáhlá nařízení, má asi 1000 stránek a je tam spousta výjimek, kdy za registrace potřeba dělat není. Když jsme tady narazili třeba na tu zeminu, tak je tam výjimka pro nezměněné přírodní látky, takže třeba zeminu samozřejmě podle REACHe registrovat. Díky téhleté výjimce nemusíte, ale prostě je to třeba se vždycky tam podívat nebo to skonzultovat s někým, kdo ten REACH zná a pořešit si to. Případně druhá cesta, jako je si požádat o to rozhodnutí v pochybnostech a pokud to vám ten REACH nedají, tak jste z toho taky svým způsobem venku. Jsou potom nějaké další zdroje, to vám pošleme potom v mailu ještě. To jsou jeden z dokument Evropské komise k vedlejším produktům, kde máte další prostě materiály a informace, jak tím postupovat. A potom od
vlastně od sítě kontrolních orgánů životním prostředí, to je IMPEL, který se tím hluboce zabýval, tady tím tématem přechod odpad na odpad, vedlejší produkt, definice odpadu, a vydali k tomu moc pěknou publikaci, kde je spousta příkladů zase vedlejších produktů napříč Evropou a jsou tam vlastně definovány ty přístupy podle různých částí legislativy. Tady ještě vidím, co je stejný výrobní areál. Tady to je vlastně o tom, že pokud vy třeba vyrábíte nějaký plastový výlisek, tak pokud si má nějaký zmetky, chcete třeba rozemlít a přidáte zpátky na začátek té výroby, tak to můžete udělat, aniž byste to museli registrovat. Je to tam takhle jako záhadně pojmenováno stejný výrobní areál, ale v zásadě to znamená v zásadě té jedné výroby. Samozřejmě, když by byl nějaký průmyslový park, kde by bylo 20 společností spolu, tak tam už byste museli, pokud byste to předávali z jedné do druhé, tak tam už byste to museli zaregistrovat. Tak, tady nějaký dotazy mi utekly, ale nebojte, na konci ještě bude potom prostor, kde se tomu budeme věnovat. Takže to je k téhleté části a pojďme dál. Tady jeden z účastníků webináře, nevím, jestli tady jste, nebudu uvádět vaše jméno, aby to trošku anonymní. A pokud budete k tomu pak chtít něco říct, tak klidně samozřejmě můžete, tak nám poslal jeden specifický případ vedlejších produktů, který je teda, který ukazuje, jak to je jako vlastně složité s těmi úřady někdy vykomunikovat, jestli něco vedlejším produktem je nebo není. Pojďme se na to podívat. Ten případ byl o tom, že máme nějaké plevy z čištění nebo sušení zemědělských plodin, technologické vody z různých potravinářských výrob, zbytky ze zpracování ovoce a zeleniny, lihovarnické výpalky, produkty z výroby pečiva, nestandardní produkty z výroby granulí pro psy a kočky. A je otázka, byla otázka na krajský úřad nejdřív, jestli tahle věc, tyhle věci můžou být vedlejším produktem a můžou být zpracovány v bioplynové stanici. Odpověď toho kraje zněla, že jako to dost vlastně vágně, a to tak, že ne, zařaďte to pod příslušné katalogové číslo, nebo ne, na to tahle věc není v působnosti zákona o odpadech. Takže to úplně prostě shodili. A pak se tady náš kolega ptal ještě na ministerstvu životního prostředí, které by mělo metodicky řídit kraje. Můžu, Lucko, prosím, poprosit o další slide. A ministerstvo životního prostředí dalo úplně opačnou odpověď, a to takovou, že ano, pokud teda jsou splněny všechny ostatní podmínky pro to, aby ta věc mohla být vedlejším produktem. Já to velmi zkracuju, každý ten dopis má asi 5 stran a je tam k tomu další právní argumentace. Ale tady prostě je hrozný a určitě účastníci z České republiky mají s tím zkušenost, že orgány napříč Českou republikou, byť jsme docela malá země, tak prostě rozhodují často úplně jinak. A ministerstvo na to taky může mít jiný názor. A ministerstvo by mělo metodicky řídit kraje, ale často to úplně nefunguje. Já jsem dřív na ministerstvu pracoval, a rozhodovali jsme jeden vedlejší produkt odřezky ze stavebního polystyrenu, jestli můžou být vedlejším produktem. A rozhodli jsme, že ano, pak ten se tázal, tak to začal aplikovat v místě, kde teda dělal tu svoji činnost a kraj mu na to napsal něco dost podobného jako tady. Shodou okolností to byl stejný kraj, takže některé kraje se k těm vedlejším produktům jako staví velmi negativně a některé naopak jsou s tím celkem v pohodě a projde vám to bez problému. Jestli můžeme dál, důvodem, proč tady to se vůbec řeší, aby tyhle všechny věci mohly být vedlejším produktem, tak je, že v České republice, tady to je mapa aktuální bioplynových stanic České asociace pro bioplyn, takže tohle jsou zemědělské bioplynové stanice v České republice. Je jich docela dost. A pokud se podíváme na další slide, tak tady jsou odpadové, kterých je o poznání míň. Takže pokud tyhle věci skončí v režimu odpadu, tak vám se najednou strašně zmenší prostě spektrum těch zařízení, kam to vůbec můžete dát. Pokud to máte v Brně, tak tam prostě žádná taková bioplynka jako není. A
Vy to musíte prostě mít v režimu odpadu. A ty odpadové stavby plynky zároveň taky většinou za ty věci nedávají pozitivní ceny. Takže to je většinou jedna z těch motivací, proč se to vůbec teda v tomto režimu dělá. Já jsem přesvědčený o tom, že všechny tyhle ty věci se dají úplně v pohodě prohlásit jako vedlejším produktem a mělo by to projít. Nicméně ten kraj to prostě rozhodl takhle. Otázka je, proč to vlastně takhle je. Konkrétně tady ten kraj, když jsme se bavili potom o tom, proč jako neprošel ten polystyren, tak mi bylo řečeno, že by se pak snížila míra recyklace, protože najednou by ta věc, která se zdá snadno recyklovat, vlastně vypadla z toho režimu odpadů a vypadla z těch všech statistik, což jakoby opravdu řečeno, lidi, kteří řeší ty věci v praxi, tak nás to vůbec vlastně nezajímá tohle. Věcně se to prostě pořád recykluje a často i mnohem jako líp, než když to musí projít odpadovým režimem. Dalším důvodem by mohl být třeba odklon těch odpadů z kompostáren, jakoby obava o to, že pak o to míň odpadů z kompostu bude využito na zemědělské půdě. Takže to může být třeba důvod, proč ten úřad jako vám to tam nechce povolit. Dát. Obava ze ztráty kontroly, jakmile něco není v režimu odpadů, tak ty odpadové orgány nad tím prostě nemají tak dobrý přehled, jako když to v tom režimu odpadů je. Nebo historické důvody můžou být třeba tím důvodem, proč vám to nechtějí povolit, protože se to prostě vždycky takhle dělalo a jako, proč by se to mělo dělat jinak. Nevidím samozřejmě do hlavy tomu úředníkovi, který to rozhodoval, ale s tady těmi důvody, pokud jsem pracoval ve státní správě, tak jsem se prostě setkával. A pak je důležitý to svému kraji správně vysvětlit. A tady ty obavy jako nějakým způsobem utišit. Tak pojďme dál. Co s tím? Jak z toho ven? Jak jsem říkal, ministerstvo životního prostředí by mělo metodicky řídit kraje. Pokud se vám teda stane, že vám to neprojde na tom kraji, to můžete jít na ministerstvo životního prostředí, což tady se stalo. Ministerstvo vydalo stanovisko k tomu, aby to prostě vedlejším produktem bylo, nicméně ty kraje to nemusí respektovat a občas se to prostě stane a je to smutný, ale je to tak. A potom další způsob, jak to udělat, je teda požádat si o to rozhodnutí v pochybnostech. Tady to byl spíš dotaz na ten kraj, jestli to jde udělat. Pokud vy už tam definujete, žádám vás o rozhodnutí podle paragrafu 4 odstavec 4 a tak dále, tak oni už musí podle správního řádu vám to rozhodnutí vydat. A vy se pak proti němu můžete odvolat k ministerstvu životního prostředí, k rozkladové komisi, ke správním soudům a nakonec to třeba můžete vyhrát. A ta síla tam je už úplně jiná, než když to je nějaký vyjádření. Trvá to strašně dlouho a nikomu to nepřeje, aby to musel absolvovat. Ale podle mě to je cesta, jak se dostat k nějakému zdárnému konci. Tak, už poslední slide ode mě. Tady je nějaké shrnutí. Takže když se pak teda žádáte o to rozhodnutí v pochybnostech, tak určitě dobře, když jste co nejvíc konkrétní, když o to žádáte. Jinak není na to žádný formulář, prostě napíšete dopis. Je dobrý je to prostě popsat vložně ten postup, jak z toho vzniká, co se s tím bude dělat. Doložit to nějakou fotodokumentací, aby ten, kdo o tom rozhoduje, tak vůbec to dokázal představit. Ta nedílná součást výroby, druhá podmínka, prostě musí to vycházet z nějakého výrobního procesu. Nejdřív, aby tam byl nějaký dobře definovaný ten hlavní produkt, podle toho se jako dobře pozná nějaká výroba. Využití je zajištěno, to se nejlíp prokáže nějakou kupní smlouvou mezi vámi a tím, komu to dáváte, stavebním povolením v případě těch stavebních odpadů. Takže to jsou asi dvě nejlepší věci, jak to prokázat. Využití je možné bez dalšího zpracování, takže pozor na vytřeďování dalších odpadů a kontaminantů a jinak se to prostě musí dát do té výroby bez té úpravy. Můžete to odargumentovat třeba těmi brefy. A poslední teda podmínka jsou další předpisy, to by měly být podmínky běžného použití, řekněme třeba normálních vstupních surovin v úzovkách, které tam vstupují. A poslední věc, co chci říct, je, že je dobrý si to neformálně předtím předjednat a vysvětlit těm lidem, kteří o tom rozhodují, proč to vlastně je dobře dělat. Protože jakmile nadchnete toho člověka pro tu věc, tak on o tom bude mnohem radši rozhodovat ve váš prospěch, než když prostě mu jenom pošlete dopis a pořádně mu to nikdo nevysvětlí.
Takže tolik teda ode mě a z české legislativy a kontextu rozhodovací praxe. Doufám, že jsem aspoň trošku se dotkl toho konkrétního dotazu, klidně si nad tím můžeme ještě zavolat a nějak vám s tím pomoct, kdybyste potřebovali. A předávám slovo na Slovensko a ode mě všechno. Ďakujem, Vojto, za slovo. Dúfam, že je mňa dobre počuť. Ja si teda prevezmem slovo a prejdeme na druhú časť prezentácie, kde si predstavíme legislatívu ohľadom vedľajších produktov z pohľadu slovenskej legislatívy. Túto časť prezentácie nám virtuálne odprezentuje náš kolega Denis Bede, ktorý pracuje pre Slovenský cirkel ako špecialista na environmentálnu legislatívu. Ďakujem za slovo a pozdravujem všetkých účastníkov dnešného cirku webináru. Moje meno je Denis a v Slovenskom cirku týme sa venujem odpadovej legislatíve. Dnes vám poviem viac o požiadavkách pre vedľajší produkt z pohľadu slovenskej odpadovej legislatívy a tiež vám poviem, ako získať súhlas úradov pre vedľajší produkt. Ako iste už zaznelo, vedľajší produkt má oproti odpadu niekoľko hlavných úľav, pretože odpad podlieha celkovo prísnejšiemu režimu nakladania. Zákon napríklad vyžaduje, aby bol odpad odovzdaný iba osobám, ktoré sú oprávnené na nakladanie s ním. Ďalej vyžaduje, aby pôvodca odpadu správne zaradil odpad podľa katalógu odpadov, ukladá rôzne povinnosti na vedenie evidencie zasielania ročných odpadových hlásení, vedenie evidencie prepravy nebezpečných odpadov a podobne. Naopak, vedľajší produkt, ako nám sa stane vedľajším produktom, aj na Slovensku už s ním nie je nakladané ako s odpadom, nie je alebo prestáva byť považovaný za odpad. Vedľajší produkt máme v slovenskom zákone odpadov definovaný v paragrafe 2, odsek 2 pod písmenom A ako látku alebo hnutelnú vec, ktorá musí súčasne spĺňať 7 zákonných podmienok, aby mohla byť považovaná a označovaná za vedľajší produkt. V prvom rade musí byť vedľajším výsledkom výrobného procesu, jej ďalšie používanie musí byť zabezpečené, môže sa priamo použiť bez ďalšieho spracovania, vzniká ako neoddeliteľná súčasť výrobného procesu, ďalšie použitie je v súlade s príslušnou legislatívou a taktiež musí spĺňať osobitné kritériá stanovené akýmkoľvek osobitným predpisom na produkt, ktorý má vo výrobnom procese alebo na trhu nahrádza. Poslednou podmienkou je, že musí byť udelený súhlas pre vedľajší produkt. Z poslednej podmienky existujú aj výnimky, ktoré sú stanovené v prílohe číslo 8b zákona o odpadoch, kde je vymedzený zoznam látok alebo vecí, pre ktoré sa súhlas nevyžaduje. Ide o uvedené 4 skupiny materiálov, ktoré ak vám vznikajú v rámci výrobného procesu vo vašom závode, tak ich môžete používať ako vedľajší produkt bez toho, aby ste mali udelený súhlas. Teraz sa pozrieme na jednotlivé podmienky podrobnejšie. Prvou podmienkou na získanie súhlasu pre vedľajší produkt je, že musí ísť o vedľajší výsledok výrobného procesu. Teda výroba tejto látky alebo veci nemôže byť primárnym cieľom výrobného procesu. Súdny dvor Európskej únie má k tomuto judikatúru, v ktorej uvádza, že ak výroba určitého materiálu je výsledkom technickej voľby výrobcu, nie je zvýškom výroby, ale produktom. Druhou podmienkou je, že ďalšie používanie materiálu alebo látky je zabezpečené. Znamená to, že musí byť garantované, že tento materiál bude ďalej využívaný, čo možno preukázať napríklad zmluvou s odberateľom, dôkazom o tom, že trh s touto látkou, s týmto materiálom je rozvinutý, že je po ňom dopyt, alebo preukázaním zisku z nakladania s daným materiálom. Súdny dvor Európskej únie napríklad v jednom rozsudku stanovil, že na zvyškový kameň z ťažby kameňa uložený pre budúce možné využitie po bližšie nešpecifikovanú dobu nespĺňa požiadavku zabezpečenia, že budúce využitie je isté. Ďalšou treťou podmienkou je,
že materiál sa môže priamo použiť bez ďalšieho spracovania. Okrem spracovania v rámci bežného priemyselného postupu, kde ako vodítko môže byť využitý referenčný dokument o najlepších dostupných technikách, tzv. BREF. Taktiež máme z judikatúru Súdneho dvora Európskej únie k tejto podmienke a tá znie tak, že kritérium je istota ďalšieho použitia bez akéhokoľvek ďalšieho predchádzajúceho spracovania v inom výrobnom procese, ako je ten, v ktorom materiál považovaný za vedľajší produkt vzniká. Podmienka číslo 4 je, že materiál musí vznikať ako neoddeliteľná súčasť výrobného procesu. Znamená to, že výsledná forma musí byť integrálnou súčasťou výrobného procesu primárneho produktu. Tak materiál musí opustiť závod, v ktorom vznikol, za účelom ďalšieho spracovania už nemôžno hovoriť o vedľajšom produkte. Ďalšou podmienkou je, že ďalšie použitie tohto materiálu musí byť v súlade s príslušnou legislatívou. Jednak v súlade so zákonom o odpadoch a ďalšími predpismi v oblasti odpadového hospodárstva. Zároveň musí byť v súlade so zákonnými požiadavkami na výrobok, ochranu životného prostredia a ochranu zdravia ľudí z hľadiska jeho konkrétneho použitia. A taktiež nesmie mať nepriaznivý vplyv na životné prostredie a zdravie ľudí. S touto podmienkou súvisí aj ďalšia, a že materiál musí spĺňať osobitné kritériá stanovené osobitnými predpismi. To znamená, že ako vedľajší produkt musí materiál spĺňať technické požiadavky predpísané pre konkrétny produkt, ak sa plánuje týmto spôsobom ďalej používať. Teda, ak plánujete tento materiál, ktorý vám vzniká vo výrobe, použiť ako náhradu vo výrobnom procese za nejaký primárny produkt alebo primárny materiál, tak musí spĺňať tie isté kritériá stanovené predpismi, ako by spĺňal ten primárny materiál. No a poslednou podmienkou je udelenie súhlasu. Ten sa pritom vždy vydáva na konkrétny spôsob použitia, respektíve konkrétny účel, na ktorý plánujete materiál ako vedľajší produkt využiť. Ak teda vám vzniká v istom množstve a plánujete ho použiť alebo predať na rôzne spôsoby použitia, na každý jeden spôsob použitia musí byť udelený súhlas. Na nasledovnej infografike môžete vidieť celý proces posudzovania materiálu, či spĺňa požiadavky pre vedľajší produkt. Takouto najdôležitejšou prvotnou otázkou je, či bol materiál vyrobený zámerne. Ale teda, či bol proces výroby upravený tak, aby materiál samotný vznikol. Ak áno, ide o produkt, nie zvyšok z výroby. To je dôležité. Ak nie, tak sa pýtame, či sú splnené jednotlivé zákonné podmienky pre vedľajší produkt. Keď pri každej otázke odpovieme áno, tak v podstate už potrebujeme iba udelený súhlas s vedľajším produktom, aby sme mohli hovoriť o vedľajšom produkte. Ako získať súhlas pre vedľajší produkt? Žiadosť sa podáva na okresnom úrade v sídle kraja, pričom je spoplatnená sumou 11 eur podľa zákona o správnych poplatkoch. Vykonávacia vyhláška k zákonu o odpadoch tiež stanovuje náležitosti žiadosti, teda čo presne musí žiadosť obsahovať a tiež aké prílohy by mala mať alebo čo uviesť ako prílohu danej žiadosti. Ako môžete vidieť na slajde, tak ide o podklady alebo informácie, ktoré preukazujú splnenie jednotlivých zákonných podmienok pre vedľajší produkt. Teda jednak opis výrobného procesu, v ktorom vedľajší produkt alebo teda materiál posudzovaný vzniká. Informácie, či bol výrobný proces nejak zámerne pozmenený alebo upravený, aby sme dosiahli vznik tohto materiálu. Informácie, či látky vznikajú ako neoddeliteľná súčasť výrobného procesu, či je potrebné ďalšie spracovanie, iné ako bežný priemyselný postup na to, aby mohli byť ďalej použité. Informácie o využití látok alebo veci na trhu.
a tiež vyjadrenie, že ďalšie použitie je v súlade so zákonom, ako aj osobitnými predpismi. Ako príloha k žiadosti potom môžu byť nejaké zmluvy preukazujúce, pre aké množstva je používanie tohto materiálu zabezpečené počas platnosti súhlasu. To je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadne legislatívy a zákonných požiadaviek na vedľajší produkt, neváhajte sa ich spýtať. Kolegovia alebo ja vám na ne radi odpovieme. No, dozdávam slovo Lucii a Vojtechovi. Tak, toto bol vstup nášho kolegu Denisa Bedeho, aspoň takto virtuálne. Tak ako Denis povedal na záver, otázky ohľadom slovenskej legislatívy v prípade vedľajších produktov píšte kľudne do chatu a my vám ich dodatočne zodpovieme a pošleme vám ich potom e-mailom. Tak a teraz si vezmem slovo ja a predstavím vám slúbené príklady vedľajších produktov, s ktorými sme sa stretli v cirkle v rámci našej praxe. A ukážem vám tiež možnosti využitia a ďalšieho zhodnotenia týchto vedľajších produktov. Takže verím, že to bude pre vás zaujímavé. Príklady vedľajších produktov, ktoré vám budem teraz ukazovať, som rozdelila do kategórií, a to vlastne podľa výrobnej činnosti, pri ktorej vznikajú. Tak, prvou kategóriou sú vedľajšie produkty zo stavebnej činnosti. Pričom v rámci našej praxe sme sa stretli napríklad s odpadovým betónom, ako môžete vidieť vlastne na tomto slajde. Ak firma vyrába betónové produkty vo veľkých množstvách, tak aj toho odpadového betónu vznikajú pravdepodobne veľké množstva. Kľudne to môžu byť 10 000 tón odpadového betónu ročne, ako sme sa vlastne v rámci našej praxe stretli. A je to teda hlavne z toho dôvodu, že odpadom sa stáva nie len ten nevyužitý materiál z procesu výroby, ale tiež rôzne zmetkové materiály, prípadne rôzne rozbité výrobné kusy a tak ďalej. V prípade odpadového betónu je dobrou praxou vždy tento betón nadrviť a použiť opäť vo svojej výrobe, takýmto spôsobom ho zrecyklovať. Na to však potrebujete mať aj nejaké technologické postupy. A ak to ako firma vlastne nerobíte, alebo prípadne ak to aj robíte, ale nezrecyklujete úplne všetok odpadový betón, tak je tu ďalšia možnosť, a to je tá, že môžete tento betón vlastne preosiať na rôzne frakcie a potom tieto jednotlivé frakcie predávať na ďalšie využitie, ktoré je väčšinou potom opäť v oblasti stavebníctva, prípadne rôznych zásypových alebo rekultivačných činností. Prečo predávať betón v režime vedľajšieho produktu? Je to hlavne z toho dôvodu, že ako už bolo spomenuté vlastne v predchádzajúcich častiach tohto webinára, tak ten vedľajší produkt má tú výhodu, že máte o mnoho širšie spektrum možných odberateľov, pretože vlastne nemusia mať povolenie na nakladanie s odpadom. Takže je to vlastne výhoda aj pre vás, ktorú si môžete takýmto spôsobom sami vlastne vytvoriť. Druhým príkladom, s ktorým sme sa stretli, je to vlastne podobný príklad, je to porobetón a rôzne zmetkové výrobky z tohto porobetónu. A toto konkrétne je príklad, s ktorým sme sa stretli v rámci našej činnosti, keď sme pre jednu spoločnosť vlastne robili odpadovú analýzu. Len pre informáciu na začiatok, ak by ste chceli vedieť, čo to porobetón je a neviete to, tak je to vlastne materiál, ktorý je vyrobený z vápna, z piesku, cementu, sádry, je tam voda a rôzne porotvorné prísady. Opäť, aj v tomto prípade, dobrou praxou je recyklácia takéhoto odpadového porobetónu z výroby v rámci vašej vlastnej výroby. A ak to nie je možné a prípadne nespotrebujete všetko, opäť sa hľadajú ďalšie možnosti využitia. V tej spoločnosti, pre ktorú sme my robili daný projekt, tak sa nezrecyklovaný porobetón skládkoval, a to aj za poplatok vlastne.
takže tá daná spoločnosť vlastne platila za to skládkovanie. Alebo druhou možnosťou bolo, že časť toho porobetónu sa nadrvila na prach a predávala sa rakúskému výrobcovi, ktorý z tohto porobetónu nadrveného vyrábal mačaciu podstielku, ako môžete vidieť na obrázku. No a my sme vlastne v rámci tej analýzy klienta prepojili aj na ďalšieho výrobcu takejto podstielky, na českého výrobcu, pričom v tomto prípade ten materiál opäť bolo určite potrebné kategorizovať ako vedľajší produkt aj z toho dôvodu vlastne, že ten odberateľ nemal povolenie na nakladanie s odpadmi. Toto je možno taký inšpiratívny príklad toho potenciálneho využitia, je to veľmi netradičné a ja sama som mala z toho veľkú radosť, keď som sa od kolegov dozvedela, akým spôsobom sa dá vlastne takýto stavebný materiál využiť, zhodnotiť a zrecyklovať. Ďalšou činnosťou, z ktorej som si pre vás pripravila vedľajšie produkty, tak je vlastne hutnická činnosť a kovovýroba. Prvým príkladom sú moje obľúbené zlievarenské piesky, ktoré vznikajú v prípade zlievarenskej činnosti, ak sa vlastne vo výrobe využívajú pieskové formy. V prípade tých zlievarenských pieskov ide o vysokokvalitný kremičitý piesok s prísadou nejakého spojiva, pričom to spojivo môže byť rôzne, v tomto prípade to bol bentonit. No a vlastne funguje to tak, že tá zlievarenská forma z toho piesku sa vytvorí, naleje sa do nej vlastne tekutý kov, ktorý sa nechá teda zatuhnúť a takým spôsobom vlastne vznikne ten samotný výrobok. A potom, ako ten výrobok je vzniknutý, tak tá forma sa rozpadne a ten piesok sa stáva v podstate odpadom. Možnosťou je recyklácia tohto piesku priamo vo výrobe. Existujú technologické postupy, kedy sa dá to spojivo vlastne z toho piesku odstrániť a ten piesok môžete využiť znovu, ale nie vždy je to možné. A práve aj v tej spoločnosti, pre ktorú sme túto analýzu robili, tak takáto recyklácia neprebiehala a ten zlievarenský piesok bol skládkovaný. Zlievarenské piesky môžu byť využité však rôznymi spôsobmi. Je ich tam hneď niekoľko. V zásade môžu byť využité ako prísada do rôznych stavebných materiálov. Aj tá spoločnosť, s ktorou sme spolupracovali, tak vlastne už riešila certifikáciu, ktorá je potrebná na to, aby ste vlastne takýto zlievarenský piesok mohli používať napríklad ako prísadu do betónu. Tá certifikácia je pomerne časovo náročný proces, môže to trvať 2 až 3 roky a vlastne je tam potrebných pomerne veľa rôznych analýz a testovacích skúšok daného materiálu. A tento certifikovaný piesok musí byť určite potom v režime vedľajšieho produktu. Je potrebné nájsť si odberateľa, ktorými môžu byť teda potom rôzne betonárne alebo cementárne, s ktorým budete spolupracovať. A napríklad v rámci našej praxe sme sa stretli aj s využitím takéhoto zlievarenského piesku na výrobu tehiel. Ja tu mám hore napísané zlievarenský piesok a úlety. Úlety sú v tomto prípade vlastne taký ten jemný odprašok. Je to v podstate to isté ako ten zlievarenský piesok, alebo frakcii prachu. Aj takýto materiál sa dá certifikovať práve ako tá prísada do stavebných materiálov. Záleží veľmi od charakteru a zloženia toho materiálu určite. A aj od toho charakteru toho stavebného materiálu, do ktorého by ste to chceli pridávať. Takže vždy je to prípad od prípadu. Ale možné to určite je. Čo sa týka tých stavebných materiálov, tak je tam aj jeden veľmi zaujímavý príklad, ako sa dajú zlievarenské piesky využiť, a to je ako prísada do omietkových zmesí. My sme práve v rámci našej činnosti, máme vlastne spoluprácu s spoločnosťami, ktoré takýmto spôsobom vedia zlievarenské piesky využiť. A aj napriek tomu, že tie zlievarenské piesky sú vlastne vplyvom tých vysokých teplot, ktorým sú vystavené v procese výroby, sú čierne, čo môže byť u tých omietkových zmesí problém, keďže omietka je väčšinou biela, ale
je možné ich takto využívať. V tomto prípade opäť je to dlhodobejší proces, je tam potrebné, sú tam potrebné analýzy toho materiálu, skúšky vhodnosti toho materiálu do tej výroby, spraví sa z toho nejaká prvotná várka tých omietkových zmesí, vyskúša sa to, otestuje sa to. No a takisto je tam potrebná príprava karty bezpečnostných údajov, aby bolo jasné, že ten materiál nemá žiadne nebezpečné vlastnosti, kvôli ktorým by nemohol byť využívaný za tým účelom, za akým ho využívať chceme. Posledným a na prípravu teda najmenej náročným využitím pieskov je ich používanie na rôzne rekultivácie a zásypy. Tu by som podotkla, že je vhodné mať informáciu o obsahu ťažkých kovov v piesku z dôvodu ekotoxicity, keďže ich chcete využívať niekde vonku a pridávať do pôdy. Avšak v tomto prípade, ktorý sme my riešili, tak tam tá prítomnosť tých ťažkých kovov nebola predpokladaná. Tak. Zaujímavým materiálom, ktorý vzniká v rámci kovovýroby, tak sú aj rôzne abrazíva, čo sú vlastne otriskávacie materiály, ktorými sa opracováva ten výsledný produkt. Môže to byť pieskovaním, môže to byť rôznymi materiálmi rôzneho charakteru. Tie abrazíva môžu byť kovové, plastové, môžu byť prírodného charakteru. Stretávame sa s abrazívami, ktoré sú vyrobené z orechových škrupín, z kukuričného šrotu, zo sody. Naozaj akoby to spektrum je široké. A ja vám dneska ukazujem príklad abrazíva, ktoré je vyrobené z korundu, čo je vlastne tvrdý minerál zložením chemickým oxid hlinitý. A ako abrazívum sa používa hlavne teda vďaka tej svojej tvrdosti, ktorá je tam výrazná. Korund je v zásade recyklovateľný materiál, avšak vždy je predtým potrebná analýza vzorky. Niektoré spoločnosti tento materiál dokonca vykupujú za pozitívnu výkupnú cenu, o čom sme sa presvedčili aj v rámci jednej z našich analýz, kde sme hľadali možnosti recyklácie tohto materiálu pre klienta. Vlastne produkcia toho korundu bola približne 100 tón ročne a klient tento materiál pôvodne skládkoval za poplatok. Takže opäť sa tam platilo za to skládkovanie. Nám sa podarilo klienta prepojiť na českú spoločnosť, ktorá abrazíva nielen predáva, ale aj vykupuje na recykláciu a dokonca aj vykupuje vlastne za pozitívnu cenu. No a v podstate tam bola možnosť nejakej úspory vo výške až okolo 7000 eur. Keď to prepočítame na české koruny, tak to bolo vtedy okolo 180 000, čo vlastne znamenala úsporu za to skládkovanie plus ešte možný zisk z predaja na recykláciu. Určite v tomto prípade, ako som spomenula, je potrebné dodať vždy analýzu toho samotného materiálu, pretože môže sa stať, že zrovna tam bude nejaký problém, kvôli ktorému recyklovateľný nie je. V tomto prípade, ak sa nemýlim, tak je to aktuálne vyjednaní. Vedľajšie produkty môžu vznikať aj v rôznych ďalších výrobách, napríklad v rámci potravinárskej výroby. Prvý príklad, ktorý uvádzam v rámci potravinárskej výroby, tak je odpadová sladká voda, ktorá vznikala v prevádzke výroby sladených nápojov a vznikala pri činnosti premývania a preplachu trubiek výrobnej linky, na ktorej sa vlastne plnili sladké vody do fliaž. Dôležité je v tomto prípade povedať, že pri procese čistenia tých trubiek neboli používané žiadne čističe na báze chemických látok, takže táto voda obsahovala naozaj iba cukor so zvýškou tých sladených nápojov a vodu. Táto voda bola pôvodne odovzdávaná na čistiareň odpadových vôd a my sme klientovi hľadali nejaké iné možnosti, možno nejaké environmentálnejšie, ale aj ekonomicky výhodnejšie cesty, ako vlastne s týmto materiálom nakladať. Oslovili sme niekoľko bioplynových staníc, no a bioplynová stanica v blízkosti, ktorá sa nachádzala, tak mala o tieto vody záujem. Avšak bol tam predpoklad, že každá várka tej vody bude mať iný obsah cukru, pretože to premývanie predsa len není nejaký homogénny proces,
častokrát sa do tých fľaš stáčajú aj nápoje rôzne sladké. Takže bioplynová stanica prejavila záujem na odber týchto vôd na energetické zhodnotenie, avšak s podmienkou, že vždy vlastne pri tom odbere bude spravená analýza tej vody a na základe vlastne výsledkov tej analýzy a výťažnosti tej vody na výrobu tej energie, tak vlastne by bola potom vyčíslená aj suma, za ktorú by bola tá voda buď odkúpená alebo spoplatnená. Nedávno sme dokončili tiež projekt pre jednu spoločnosť, ktorá vyrába citrusový pektín. No a v rámci tej výroby vznikajú citrusové výlisky, ktoré môžete vidieť na obrázku. A to v množstve až okolo niekoľko desiatok tisíc tón ročne. No a klient tento materiál buď pôvodne kompostoval, alebo energeticky zhodnocoval v odpadovej bioplynovej stanici za poplatok. V tomto prípade išlo o českého klienta, takže si môžeme spomenúť vlastne na tie bioplynové stanice, ktoré ukazoval v rámci svojej časti prezentácie Vojta. Takže boli tam vlastne odpadové bioplynové stanice a poľnohospodárske. My sme pre klienta hľadali aj iné možnosti a spracovania vlastne týchto výliskov. A výstupom je to, že v prípade energetického zhodnotenia je možné tieto výlisky odovzdávať aj práve tej poľnohospodárskej bioplynovej stanice, avšak v tomto prípade jedine v režime vedľajšieho produktu, pretože, ako aj Vojta spomínal, tieto bioplynové stanice nemajú povolenie na nakladanie s odpadmi. Len pre predstavu, citrusové výlisky majú v prípade spliňovania podobnú výťažnosť ako napríklad cukrová repa, čo znamená okolo 300 až 400 metrov kubických bioplynu z tóny materiálu a pre porovnanie je to dokonca menej ako z kukurice. Takže tieto výlisky sú naozaj veľmi zaujímavým materiálom na energetické zhodnocovanie. V prípade energetického zhodnocovania v bioplynovej stanici je vždy pred započatím spolupráce potrebná aj fermentačná skúška materiálu, ktorá sa tam vyžaduje vlastne z rôznych technologických príčin, ktoré sú vyžadované počas postupu vlastne výroby tej energie. Ďalšou možnosťou, ktorá je z technických dôvodov zatiaľ iba hudbou budúcnosti, ale tá možnosť tu v budúcnosti určite je, tak je aj výroba bioetanolu z týchto výliskov. A hudbou budúcnosti je to z toho dôvodu, že v súčasnosti je táto technológia prispôsobená na spracovanie suchých materiálov, a tieto výlisky obsahujú predsa len určité percento vlhkosti. Každopádne do budúcnosti to bude určite zaujímavá varianta nakladania s takýmito materiálmi. No a keďže potravinárska výroba môže mať rôzny charakter, tak sme sa v rámci našej praxe stretli aj s rôznymi inými odpadovými materiálmi z potravinárskej výroby, napríklad z výroby cereály, rôzne odprášky z mlynov. Tieto materiály je možné opäť, tak ako aj v predchádzajúcich slajdoch som ukázala, jednak skompostovať. Je tam zaujímavá práve tá výroba bioetanolu, a to je z toho dôvodu, že sú to teda tie suché materiály, na ktoré je táto výroba technologicky prispôsobená. Určite je tam možné energetické zhodnotenie v bioplynovej stanici. A poslednou variantou, ktorá je aj ekonomicky najzaujímavejšia pre vlastne pôvodcov týchto materiálov, tak je prísada do krmiva. Vo väčšine prípadov, tak ako tu ukazujem, tak tieto odpady z potravinárskej výroby idú v režime vedľajšieho produktu. A to zo všetkých tých dôvodov, ktoré som spomínala aj predtým. Je tam širšie spektrum odberateľov, je tam aj lepšia cena, keď je to vedľajší produkt. A zároveň niektorí tie odberatelia proste nemajú inú možnosť odberu ako v režime vedľajšieho produktu, pretože proste nemajú povolenie na nakladanie s odpadovými materiálmi. Ďalším zaujímavým príkladom, s ktorým sme sa stretli, tak je z úplne iného typu výroby, a to je výroba tabakových výrobkov. V tomto prípade ide o cigaretové filtre, ktoré sú vyrobené z acetát celulózy, čo je vlastne určitý typ buničiny, ako môžete vidieť na obrázku. No a keďže cigarety
Cigaretové filtre sú častým odpadom a to nie len z výroby tabakových výrobkov, ale aj z ich užívania priameho, tak existuje aktuálne viacero možností spracovania a zhodnotenia týchto filtrov. My sme vlastne robili analýzu pre spoločnosť, ktorá je výrobcom tabakových výrobkov, hľadali sme im spôsob využitia cigaretových filtrov už použitých, avšak toto, čo vám teraz ukážem, platí aj pre cigaretové filtre čisto z výroby. Možnosťou, ktorú ponúka jedna z českých firiem, je výroba fúkanej izolácie z filtrov. V prípade, že by ste chceli do tej výroby použiť cigaretové filtre už použité, nejakým spôsobom zozbierané, tak určite sú tam potrebné chemické analýzy na rozbor rôznych škodlivých látok a zároveň to musí spĺňať aj zdravotné a hygienické požiadavky. Avšak, ak využívate na túto výrobu fúkanej izolácie cigaretové filtre čisté z výroby, tak toto nemusí byť úplne vyžadované. Ďalšou možnosťou, ktorú ponúka slovenská firma, tak oni vedia cigaretové ohorky zrecyklovať na granulát, ktorý sa následne pridáva do asfaltových zmesí a vylievajú sa tým cesty a chodníky. Je to veľmi pekný príklad, ako vlastne zlikvidovať odpadové špaky z cigariet, pretože oni sa zameriavajú hlavne teda na tie nedopálky z cigariet, avšak sú schopní spracovať opäť aj čisté filtre z výroby. Navyše, podľa literatúry je potom tých využití ešte o mnoho viac. Acetát z tých filtrov sa dá technologicky využívať aj napríklad ako prísada do betónu alebo pri výrobe rôznych plastov. Avšak s týmto zatiaľ v cirkle nemáme praktické skúsenosti a tešíme sa na budúce projekty, kde ich určite získame. Predposledným príkladom, ktorý vám tu uvádzam, je práškový dolomit, a to z výroby sklenených šperkov, konkrétne z výroby sklenených koráliek, aké môžete vidieť na obrázku. Toto je opäť príklad z našej praxe, s ktorým sme sa stretli v rámci analýzy pre klienta. Klient vlastne využíval tento práškový dolomit ako protispekavú látku v procese výroby koráliek. Vlastne je to kvôli tomu, aby sa tie korálky nezlepili dohromady. A po prejdení tým tepelným procesom boli korálky potom preosiaté a práškový dolomit čiastočne vrátený naspäť do výroby a zvyšok zhromažďovaný v silách a vedený ako vedľajší produkt. Klient už mal pred našim spoločným projektom zabezpečený odber tohto dolomitu, a to tak, že vlastne dolomit mal registrovaný ako hnojivo a predával ho na poľnohospodárske účely. Menšia časť bola tiež predávaná ako vstupná surovina, a to na výrobu sadrokartonu. My sme v rámci analýzy našli klientovi ešte jedného odberateľa, ktorý mal záujem tento dolomit odkúpiť a využívať pri výrobe opäť minerálneho hnojiva. Takže opäť zaujímavý príklad, ako sa dá využiť materiál, ktorý by niekto mohol považovať za odpad. Posledný príklad, ktorý som si pre vás pripravila, tak je z našej veľmi nedávnej spolupráce v rámci slovenských projektov. Ide tu o drevný popol, ktorý vlastne vznikal pri výrobe tepelnej energie spaľovaním drevnej biomasy. Pod výrobou tepelnej energie si môžete predstaviť proste spaľovací kotol, kde sa spaľuje drevná biomasa a vyrába sa teplo, teplá voda a tak ďalej. Tento drevný popol bol veľmi čistý, v podstate naozaj sa spaľovala čistá drevná biomasa. Boli tam spravené aj analytické skúšky na možnosť kompostovania, ktoré dopadli na výbornú, takže naozaj išlo veľmi čistý materiál bez nejakých zásadných nečistôt. Akým spôsobom sa dá tento materiál využívať? V zásade už daná spoločnosť, už predtým, ako sme spoluprácu započali, tak tento materiál využívali na rôzne zásypy a rekultivácie. Avšak ten odber tam nebol pravidelný, občas ten dopyt výrazne klesol a v takom prípade museli tento materiál skládkovať, čo je veľká škoda. Takže my sme sa zamerali vlastne na možnosti využitia tohto popola. No a zistili sme, že tento materiál sa môže opäť pridávať ako prísada do stavebných materiálov, tak ako to bolo v prípade napríklad tých zlievarenských pieskov.
Takže tu by to bol úplne ten istý proces, bola by tam potrebná certifikácia, ktorá trvá tie 2 až 3 roky, prebiehajú tam rôzne testy, skúšky, analýzy daného materiálu a oplatí sa to teda hlavne vtedy, keď vám toho popola vznikajú veľké množstva. Bavíme sa určite rádovo o tisíckach tón a viac, ideálne kľudne 10 tisíce tón ročne. Ďalšou možnosťou je vlastne využívať tento drevný popol ako hnojivo alebo sekundárny zdroj živín. To sú dve rozdielne využitia v zásade, líšia sa v podstate právnymi predpismi a vlastne kritériami, ktoré musia spĺňať. V prípade toho certifikovaného hnojiva ten drevný popol musí spĺňať určité požiadavky a ten súhlas sa vydáva na dlhšiu dobu ako v prípade sekundárneho zdroja živín. A v obidvoch prípadoch však musí byť ten drevný popol vedený v režime vedľajšieho produktu. Takisto ako aj v prípade tej prísady do stavebných materiálov. Ideálne aj v prípade kompostovania je možné viesť ho v režime vedľajšieho produktu, aj keď to nie je nevyhnutné, ak nájdete kompostovaciu stanicu, ktorá vám ho vezme v režime odpadu. No a tak, ako som spomínala na začiatku, tie zásypy a rekultivácie týmto materiálom už prebiehali, a tu nie je nevyhnutné, aby bol ten materiál v režime vedľajšieho produktu, avšak ak to vlastne ten váš odberateľ požaduje, tak sa tomu nevyhnete. Tak, to je z mojej strany aktuálne všetko. My vám ďakujeme za pozornosť s kolegami. Ja chvíľočku ponechám tento slide, aby ste sa mohli pozrieť. Sú tu vlastne kontaktné údaje na nás, je tu vždy e-mail na každého z nás, takže ak by ste mali ešte nejaké špecifické dodatočné otázky, chceli by ste sa spýtať niečo viac, možno nie len ohľadom tohto webináru, aj toho, ako cirkl funguje a tak ďalej, tak budeme radi, keď nám napíšete. Ak preferujete telefónny kontakt, tak ten nájdete na nás na našich webových stránkach. A ja ďakujem za pozornosť a asi prenechám slovo opäť Vojtovi. Děkuji za slovo. Teďka my jsme trošičku přetáhli, dneska je to takové hutné téma, to vypadá. Tak za to se omlouváme a jdeme se teda podívat na ty dotazy, co se nám tady nastromáždili v chatu. Takže já teďka vyzdílím obrazovku a máme na to připravenou tady takovou prezentaci. Tak, mělo by to být vidět, jenom někoho, to poprosím tě, vidíš? Ano. Dobrně. Tak, první otázka, jaká je definice výroby, může to být i staveniště? Tak v kontextu české legislativy jsme se o tom vlastně trošku už i zmiňovali, otázka je to na Slovensku. To asi potom probereme ještě s Denisem, dáme vám na to odpověď. Český dlouhodobý výklad je takový, že stavební výroba je výroba. Konec konců na to odkazuje i ta vyhláška na podmínky pro vedlejší produkt pro asfalty, která už dneska normálně platí. Takže a třeba dlouhodobý výklad inspekce takovýhle je. Třeba to třeba i články do odpadového fóra, myslím, a celkem dobře to funguje. Takže to je k tomuhle. Bere se jako výroba zařízení na zpracování odpadů? No, to je dobrá otázka. Tak asi záleží na tom, co se tam přesně vyrábí. Umím si představit, že jako výroba by třeba mohlo být nějaká výroba nějakého regranulátu, drtě, něco takového. Ale vždycky je prostě potřeba to specificky posoudit. Jak jste viděli, tak ty kraje na to prostě mají úplně rozdílné názory, ministerstvo, inspekce taky, to vždycky prostě doporučujeme jít v Česku tou cestou, zeptat se na tu věc podle toho paragrafu 4 od téhle 4 zákona o odpadech. A na Slovensku to je asi jeden z těch hlavních rozdílů mezi těmi dvěma režimy, mezi těmi dvěma, našimi dvěma státy, že na Slovensku se prostě zeptat musíte vždycky. A tím pádem vám to bude i právní názor na to, jestli se něco bere jako výroba, nebere a všechny ty podmínky, jestli jste se měli dohodnout, tak se budou úplně. Takže to je tomuhle. Stejný výrobní areál, tak tam už to bylo vlastně zodpovězeno i v tom chatu. Pokud to uvádíte na trh, tak to prostě už odpouští ten výrobní areál. Já jsem to říkal už i předtím, měl by to být teda v rámci jedné společnosti a toho jednoho místa, kde se to vyrábí.
Tak, může být zemina považována za vedlejší produkt. V Česku to takhle běžně vykládá. A pokud se ženete někoho, kdo si tu zeminu může vzít, má na to stavební povolení, v případě, že má tak velkou stavbu, že na ní stavební povolení potřebuje. A ta zemina splňuje podmínky pro zasypávání města po novou postavu, využívání na povrchu terénu. To znamená, není kontaminovaná třeba. Tak potom to můžete vzít jako vedlejší produkt někde mimo nějaké schválené zařízení. Je potřeba to mít tu kupní smlouvu taky ještě. Ale v zásadě to lze udělat. Na Slovensku tu informaci nemám. Lucko, máš tomu něco? Ak se nemýlím, tak podle novej vyhlášky výkopová zemina už nebude považovaná za odpad. Ale pozrieme se na to bližšie a určitě pošleme odpověď ještě dodatočně. Mm-hmm. České ministerstvo na tohle dlouhodobě se chystá podívat tím způsobem, že by vydalo vyhlášku, která ty podmínky pro zeminu stanoví pro vedlejší produkt. Takže doufejme, že se jí dočkáme. Tak, jak aplikovat REACH na vedlejší textil, tedy se vrství více do materiálů. No, otázka je, jestli to je prostě vůbec potřeba dělat, jestli to určitě není nějaká specifická výjimka, protože by zrovna taková látka se nemusela registrovat. Pokud tam není, tak je prostě potřeba ji zaregistrovat pro projít si celým tím procesem. Máme na to třeba i partnery s působností i na Slovensku, kteří se to potřebovali udělat. Rádi vás propojíme a my vám s tím určitě dokážou pomoct a poradit, jak se to má dělat, případně to udělat za vás. Takže to je k tomu tomu. Jaké podmínky musí splnit výmět z potravinářské výroby, neodpad, který se používá do veterinárního krmiva? Máte s tím zkušenost, co požaduje doložit kontrolní orgán? Tak tomu té poslední věci jako doporučuji si to vyřešit dřív, než dojde k té kontrole. Prostě, protože pak to už je dost nepříjemná situace. Zase by to nemělo projít. No, to je vlastně způsob zase přes ten krajský úřad. Co jsme se setkali s věcmi do krmy, řešili jsme takhle třeba odřezky ze salátů, které by se předávaly do zoo nebo třeba do nějaké farmy pro krmení, takže tam bylo potřeba buď toto krmivo zaregistrovat podle zákona o krmivech, anebo tam byla možnost to mít jako nespotřebovanou potravinu. Takhle se nám k tomu vyjádřil tak kontrolní zemědělský. Takže tam jsou tyhle dvě cesty. Pokud má veterinární krmivo ještě nějaké specifické podmínky, tak to se přiznám, že tak nevím, jak to funguje přesně. Pokud byste potřebovali, můžeme se na to společně blíž podívat a nějak to vyřešit na Slovensku, až tomu lidské něco. Nemám informaci, dodáme dodatočně. Dobře. Tak otázka číslo 7. Komise koncem března předložila balíček návrhu zelené dohodě, týká se nějak této problematiky. Myslím si, že ne. Když tak se ještě podíváme přesněji. Tak, ako se deklaruje podmínka, nejdelší použitě je v souladu s zákonem a osobitými předpisy, které ustanovují požadavky na výrobu. Tak to prostě záleží na tom, jaký výroby ten materiál vlastně vstupuje a vždycky to je prostě úplně individuální. Je to většinou o tom, že by to mělo splňovat podobné podmínky jako ta primární vstupní surovina. Takže o tomhle tam to je, ale vždycky to je prostě potřeba zase dělat přesně konkrétně podle toho případu. Takže zase, kdybyste to chtěli nějakým způsobem řešit, když se nám ozvěte, musím se na to společně podívat. Mě vás tam třeba nasměrovat, nějakým způsobem zpracovat. Tak, co vše obsahuje proces certifikace výrobku? Tady to bylo, myslím, k těm betonům. Lucko, ty jste, myslím, řešila víc do detailů, máš k tomu? Ten proces certifikace výrobku je poměrně náročný. Jako jsem vzpomínala, tak jako v skratke, keď můžem povedať, tak jsou tam potrebné různé analýzy tých materiálov. Záleží na tom, na čo chcete certifikovať, či sa teda bavíme o tej certifikácii na využitie v stavebníctve alebo na certifikáciu ako hnojivo. Prebiehajú tam rôzne analýzy. V prípade certifikácie na to hnojivo sú tam vyžadované rôzne laboratórne skúšky, napríklad aj na mikroorganizmy.
na látky, ktoré sú škodlivé pre včely, na rôzne ekotoxické látky. V prípade tej certifikácie do stavebníctva, tak sa tam vyžadujú rôzne skúšky aj na horľavosť napríklad a tak ďalej. Takže je toho naozaj mnoho. Ten proces, ako som spomínala, trvá 2 až 3 roky v prípade toho stavebníctva, v prípade certifikácie hnojiva. Je to kratšie. Môžeme, ak nám necháte na vás e-mail, môžeme vám poslať trošku obširnejší popis tých jednotlivých certifikácií, čo to vlastne vyžaduje. Další otázka. Beton jako vedlejší produkt, co podmínka další využití možné bez dalšího zpracování způsobem a tak dále. Zřecení betonu a třídění betonového recyklátu asi není běžná výrobní praxe při výrobě betonu, nebo se opětovné použití zbytku betonu na výrobu betonové směsi bere jako běžná výrobní praxe. Tady by to šlo stáhnout třeba ke kamenivu. Pokud se těží kamenivo, tak je potřeba nadrtit na nějakou frakci. Myslím, že tohle zrovna by mohlo docela dobře projít, třeba pokud byste se ptali toho krajského úřadu. Pak je potřeba samozřejmě to certifikovat, tak jak jsme říkali předtím, podle příslušné normy, podle toho, co s tím pak chcete dělat. Takže myslím, že tohle by mohlo projít. Opětovné využití materiálu z recyklačních center, kde se drtí a třídí materiály, stavební odpad, zeminy z výkopů, kovy a podobně. Lze materiály znovu využít a odklonit tak od skládek. Určitě jo. Aktuálně zrovna se bavíme o takovým projektu, kde by se to využívalo zase při výrobě nějakých stavebních materiálů. Třeba případně, pokud by to splňovalo ty podmínky pro zásypy, tak určitě to jde použít pro zasypávání, pro nějaký stavební práce. Takže tam si myslím, že ta šance je poměrně velká. Otázka, jestli by to šlo zrovna tohle z toho udělat jako vedlejší produkt, to je z recyklačních center, asi bych radši šel cestou přechodu odpad na odpad. V české legislativě o tom mluví paragrafy 9 a 10 zákona o odpadech. Takže to myslím, že by byla snažší cesta, když už máte to zařízení pro odpady předtím. Tak, a to vypadá, že jsou všechny otázky. Já se ještě tady podívám do chatu. Tak, myslím, že tady byla připomínka, že nemáme jednu bioplynovou stanici, jo, to máme tady, nemáme jednu z bioplynových stanic ve Všebořicích, tak to se omlouváme, že tam není, ona to není naše mapa, ale mapa České asociace pro bioplyn, tak když tak tím to připomeňte, že tam chybí. Možná, že jsem to tam nevyklikl úplně tak přesně, jak by tam mělo být. Takže pro všechny účastníky ve Všebořicích, tak je bioplynka. Tak, tady máme ještě ten. Tohle jsme všechno už zodpověděli. Pak tady byla, myslím, nějaká otázka, jo, tady na nařízení na 333/2011. To není na vedlejší produkt, to je právě na ten přechod odpad na odpad. Jsou s tím velké problémy, moc jako společnost to nechce využívat. Minimálně tady v Česku, zase to důvodem může být ten REACH třeba. Ale zase pokud byste potřebovali pomoc najít ten certifikační orgán, můžeme se na to společně podívat. Tak. Tak, pak tady je otázka ještě, jestli stavební výrobou může být i demolice. No, to je taky zajímavá věc. My jsme to vždycky na ministerstvu, pokud jsem tam pracoval, vykládali tak, že pokud na tu demolici navazuje potom nějaká zase další konstrukce něčeho, nějaká nová stavba, zjednodušeně řečeno, tak potom to za tu výrobu považovat pořád, pokud to je nějaká, řekněme, rekonstrukce nebo tak něco. Tam jsme to vykládali takhle. Zase pokud byste potřebovali to nějak detailně vyřešit, je dobrý buď se obrátit přímo na ten kraj nebo na ministerstvo, aby se to měli prostě někde i napsaný, nejenom takhle od nás tady ústně. Takže to jsou všechny otázky. Doufám, že jsme na nic nezapomněli, ještě to projdeme potom, když tak se vám ozveme do e-mailu. Moc děkujeme za pozornost. Kdybyste potřebovali pomoc s vedlejšími produkty, tak se nám klidně ozvěte, rádi se na to s vámi podíváme. A případně jako teďka rádi děláme i projekty, naopak scháníme vstupy do výroby. To taky je celkem zajímavá oblast v kontextu toho, co se děje ve světě. A držíme vám palce, pokud se do toho pustíte s vedlejšími produkty,
přejeme vám, ať jsou úřady vám na to příznivě nakloněny a vůbec přejeme vám hezký den a mějte se krásně. Dovidenia.